sjezd Matrej na naší stranu do města Kalf, nebo taky Grossdorf. To je vesnice, která je nejblíž rakouských vesnic nejvyššímu rakouskému vrcholu Grossglockner, pod kterým tady lyžujeme, proto se i tenhle ten areál jmenuje Grossglockner Arena. Uděláme video s tebou, tamhle ten sek, je tam není tolik. Tak tohle jsou naše sjezdovky, tamhle proti svah, chtěl jsem tady vyjet, zapích jsem se pro toto video. Tohle je fantastický, ne, tamhle jedeme, tam, tady stojíme, Jana, stoj, proč tady stojíme asi? A kdyby jsi jel jinak dál, tady rozcestník, ne? A teď jsem to viděl, že bys jel někam do prdele.